Přiznám se lidi, že včera večer, když jsem si říkal, že dneska bych chtěl natočit další vaření, tak jsem nečekal, že dneska ráno mě přepadne tak obří bolehlav. Tak alespoň doufám, že ta pizza, co dneska budeme dělat, tak za něco bude stát a nebude mě po ní už tolik bolehlava. Takže pojďme se do toho instantně vrhnout. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme zase další vaření. Dneska, jak už jsem říkal, budeme dělat mini pizzy. Nebo spíš teoreticky jakoby ty nejmenší pizzy na světě. Protože bez legrace, já bych chtěl teda jako vidět, kdo by v životě jako udělal nějakou takovouhle miniaturní pizzu a pak by to šel prodávat do pizzerky jako normální klasickou pizzu. Myslím si, že ty lidi, kteří by potom na to čuměli, že hej kámo, zase mi to sakra vytvořil, tak by asi nebyli rádi, kdyby za to dali třeba dobrý, no, 150 až 200, že jo, co? Takže tak v tomto dnešním díle konečně po dlouhý době zase znovu budeme používat mikrovlnku, takže já jsem reálně zvědavej, kámo, jak se mi to moje těsto, tady to pizzový, jako podaří. A zvlášť, co já teda nechci říkat, ale jako mega jsem zvědavej na to, jak tam sakra udělají ten sejrap, protože oni tady na obrázku ukazujou, že opravdu jako tam budete mít takový ten táhlej sejra. Takže na to jsem mega extrémně zvědavej, protože už to úplně totálně vidím, že to na 100% sejra nebude. Takže takhle, nech si do toho lidi samozřejmě vrhnem, určitě nezapomeňte hodit like na toto videjko, pokud se toto vaření prostě líbí. Mrkněte se samozřejmě dole do popisku videjka na můj merch. Už brzo tam teďko tenhle týden bude vánoční merch, takže určitě se na to mrkněte. A určitě se ještě tak mrkněte na můj Instagram, budu za to extrémně moc rád, když byste mi hodili follow. Takže takhle, než se do toho vrhneme, samozřejmě se musíme mrknout, co přesně budeme teda potřebovat na výrobu této pici. Co tak mi to tady ukazuje, tak samozřejmě budeme potřebovat vodu. No, vůbec tady nemám zase tu samou vodu jako v každém díle, že jo? Pak budeme potřebovat nůžky, ty já tu nemám, no dobře, zuby si poraděj. Potřebujeme nějaký talíř, dobře, ale ten jako v tuhle chvíli teda si potřebovat nebudu, protože to spíš potom dám právě do té mikrovlnky na tom talíři, takže to až pak. A to je pro asi všechno, jinak všechno máme instantně v tom, takže na to jsem mega zvědavej. A na co jsem ještě lidi víc zvědavej, tak je to, že v tom evidentně budeme mít asi zase další pití. Tentokrát by to měla být nějaká melounová soda a nechci říkat, jak jsme tehdy měli tu kolu, kámo, tak ta byla odporná a já se začínám bát toho, jak to bude chutnat. No nic, jdem se o to jistě vrhnout, jdem to pomalu jistě otevřít, otevřím to zase takovým tím stejným stylem jako hezky z té strany a počkej, kámo, dneska se mi to podařilo úplně totálně na pohodu. Jako klasický tady máme takovýhle samozřejmě pitlíček, který nějak úplně otevřu jenom na jednoduše, protože jako vždycky samozřejmě budu potom tady zase vystřihovat nějaký kraviny, na kterým to prostě budu nějak jako dělat a koukám, že tady máme i nějaký rozměry, jako jak ta pizza má být velká, no tak to bude zajímavý. OK, co máme teda vevnitř, mám tam samozřejmě zase ten kalíšek se vším všudy, ježiš kámo, zase tohle, na to pití, to dopadne. Dva pitlíky, v jednom z toho evidentně je teda to pití a ještě něco, jak nějaký těsto teda, a v tom druhém máme teda, koukám, nějaký ten ketchup a vypadá to, že tam bude asi nejspíš i ten sejra. No jo, ale teďka nad tím přemýšlím, já nakonec asi opravdu budu potřebovat asi ty nůžky, když já tady mám zase tady tenhle ten pitomej kousíček, který musím odstřihnout, že jo. No a vůbec celkově všechny ty části bych měl asi odstříhávat, no takže já jdu radši pro nějaký nůžky. Díky bohu, že makina měla zase tady na stole takový ty dětský nůžky, takže díky bohu za to, hezky si je půjčím a jdu to nějak teda samozřejmě odstříhat. Mám to kompletně zase všechno oddělený, ale trošičku mě zaráží tahle ta věcička, nevím, jestli to tam nějak extra na tom vidíte, ale to je kalíšek a v tom jsou nějaký smajlíci, což trošku si říkám, jako co to sakra jako bude, nevím, já nechci tady dělat sejra ve tvaru nějakého smajlíku. Rozřihnul jsem si ještě tady ty blbůstky dvoje, protože na tom teda nějak budeme potom dávat jakoby to těsto, aby jsme věděli, jak by mělo být asi cca velký. A vlastně tady na tom druhém by teda měl být jakože takový ten pracovní stůl, chápem se. Jako nechci říkat, já jako, no, mám ho asi malej, tak jsem si musel udělat další, no. Tak či tak, já se přiznám, že vůbec totálně nevím, čím mám začít. Takže se zase mrknem na návod a uvidíme, co mi poradí. Hned na začátek mi tady ukazují, že prej budem dělat nějaký tady tyhle ty smajlíky, OK. Ale teda vůbec se přiznám, jako že nevím, jako co to teda jako má být, jestli to bude jako fakt jen jako sejra, nebo jako nějaký jako hranolky, nevím. Takže tak se to samozřejmě nachází tady v tom prvním pitlíku, takže pojďme to otevřít. Takže co tady máme? Máme tady teda ten pitlík, který přesně já potřebuju, pak tady je, co to je, kámo? To je jak, taky ten sejra, nebo já nevím. Tady je, vážně, počkej, kámo, to ne. Tady já vážně mám nějakou šunku i, no tak to bude mega zajímavý. A pak tady mám ketchup, který budeme potřebovat taky potom. OK, v tuhletu chvíli potřebujeme tenhle ten malý pitlíček, který teda bude vydávat tady právě do těla těch smajlíků. Takže já nevím, budu asi tady dělat nějaký sejrový smajlíky, nevím.
OK, nasypem to tam teda pomalu listě a potom teda do toho teda samozřejmě přidám, kámo, to nějak hodně ne, přidám teda i vodu, jo, ale kámo, mě to spíš fakt voní, jak kdyby to bylo mělo být nějaký hranolky, fakt, že jo? No, jestli to budou hranolky, tak proč ne, ty mi tehdy chutnaly, že jo? No a nyní teď máme zase naší krásnou, ideální věc, co vždycky jako úplně totálně nesnáším, a to nalejvání vody do tohohle pití kalíšku, no chápem se. Jenže víte, co je nejhorší? Tentokrát ten kalíšek je úplně totálně nerovnoměrný a úplně totálně se převrací. Takže já úplně vidím, že dneska to budu furt neustále mít na stole, no já se z toho zblázním. Do toho kalíšku to tentokrát mám nalít dvakrát, no tak... Držte mi palce. Při nejhorším, já to teda budu aspoň jako přidržovat, jo, prosím vás, aby se fakt jako nestalo to, že by se mi to tady zase vylilo, jo, to fakt nechci. Kámo, to si děláš legraci. Dneska na poprvé to mám úplně totálně ideál, tak jak by to mělo být, no já se na to vykašlu, jak to, že se to nemohlo stát i minule. Dobrý, ale pojďme to tam nalejt, jasně, na poprvé, a teď to druhý ještě, jo. To si děláš pak srandu, jak to, že se mi to dneska tak moc daří, no a i na podruhý jsem to dal úplně totálně přesně. Já se fakt divím. Co se děje dneska se mnou? Dobrý, tak já to teda pomalu jistě nějak teda tady jako začnu teda míchat, ať to teda máme nějak jakoby v rovnoměrné, no prostě tak, jak to má být, jo. Já chci říkat, ale mě ten kalíšek spíš přijde, že úplně totálně pidi na to, kolik toho tam je, kámo, to je strašný, jako, to furt všude jde pryč, jenom ne do toho kalíšku. OK, jak se mi to teda nějak jako asi podařilo teda nějak dát dohromady a vypadá to, že to opravdu fakt si budou nějaký jako prostě malý čtverečkový hranolky, jaká já fakt nechápu, proč to má být jako k pice, ale dobře, to řešit nebudu. Možná někdo má rád jako hranolky k pice, vím, že když jsem byl jednou v Londýně, tak jsem to tam taky myslím, že měl, ale já nevím, mě to teda přijde úplně totálně bizarní kombinace, teda ne, že ne. Můžete napsat do komentářů, co si o tom schválně myslíte vy, jestli máte rádi hranolkový pici nebo něco takového, jo. Nechutilo s kámo. Těsto mám teda připravený na to, abych to teda dal do mikrovlnky, ale to uděláme samozřejmě až s tou picou, takže na to teďko kašlu. Místo toho si půjdeme pomalu, ale jistě připravit těsto na tu pizzu. Takže zase, kde mám teda nějaký ten pitlík, počkej, to je tady, aha. Tady v tomto malém druhém pitlíku, co tam teda máme, tentokrát je tam teda samozřejmě teda hlavně to těsto na tu pizzu, co je sakra, nějaký kuličky. A pak tady mám teda nejspíš asi jo, tu melounovou sodu, tu taky až naposled. Kuličky, já to teďko taky kašlu a ok, kolikrát, čtyřikrát tu vodu tam budu dávat, já si ze mě legraci. No, to zase dopadne, kámo, už to vidím, tentokrát to na 100% vyleju. Tak teď jsem mega zvědavý, kámo, kolik toho těsta v tom pitlíku bude, ukáž. Nějak to nevoní zase. Pojďme ho tam teda dát. Počkej, to vypadá kámo, kdyby to byla mouka, mně přijde. Hej, co to tady je, boja? Bože můj, já to mám tady všude, bože. OK, tohle to teda samozřejmě dáme další vodu, takže já jdu tady hezky dál zase nějaký ty čtyři odměrky. Hele, žádný takový, vrať se zpátky, ty krásu, málem jsem to přelil, ale nic takovýho. Dobrý, na poprvé, ne. Už je to přelitý. Kurňa! Voda je teď úplně totálně všude, bože můj, jenom ne tam, kde má být. Na potřetí a na poštvrtý se mi to teď podařilo zase úplně totálně na pohodu, takže díky bohu za to. No a já to zase samozřejmě tady nějak pomalu jistě nějak dát dohromady to těsto a pokud mi bude chybět trošku vody, no tak tam trošku ještě něco cáknu. Kámo, ty vaničky už mi začínají docela vytáčet, protože ty jaso, já tady s tím jinak hejbnu a vždycky to vysypu. To je strašný, kolik to je vždycky toho těsta, nebo toho prášku, kolik je vždycky a prostě, že to vždycky prostě vysypu. No jak dement, no já nevím, no. Dobře, já si to asi chytnu nějak jinak, abych to furt nevysypával ven a snad to bude v pohodě. Těsto teda mám plus minus teda nějak sformovaný, oni teda ještě mi tady dávají teda samozřejmě rady to, že to mám teda vzít do rukou a mám to nějak prostě zpracovat víc. Takže to právě zkusím vyzkoušet, nějak to tady nějak teda zkusím sformovat do nějaký tý kuličky a měly by z toho prý být mají dvě kuličky, takže budeme mít asi dvě pici. Těsto bych plus minus teda měl asi nejspíš udělaný, no a já si teďko vezmu tady ten měřák, no měřák, v podstatě takovýhle jako takovouhle věcičku na to, abych teda věděl, jak to má být velký, že jo. Uděláme si teda dvě kuličky, takže to vidím asi nějak takhle, že by to mělo být jako velký oboje cca, nějak to rozstříhnem. Kuličku nějak teda dáme samozřejmě dohromady a já to teda pomalu, ale jistě začnu teda takhle tady rozplácávat, aby se z toho fakt jako stala pizza reálná. Nechci říkat, ale už teďko ta pizza vypadá jako extrémně kripolidně, takže... Kámo, to dopadne, už to úplně vidím. Ale já nevím, jako to těsto tam jako nějak naplácí a jako jinak to asi líp už asi jako vypadat nebude, takže hele, těsto na pizzu mám vyřešený, takže dejte mi prosím vás ještě tu druhou kuličku, to taky nějak teda dám dohromady, abych měl i to druhý těsto. No a pak se asi vrhneme na připravování těch dalších věcí, co na to budeme dávat. Teda nechci říkat, ale to druhý těsto teda dopadlo ještě hůř než to předtím.
kámo, úplně to tak potrhaný na těch hranách, to je strašný. Dobrý, ale mám teda dvě těsta připravené, jo, na, když tak na nějaký další formulování, nějaký tý pici. Mám to připravený, jsem spokojený a jo, jdem se vrhnout na nějaký ty další blbůstky. Teď budu potřebovat tenhle ten miniaturní, no miniaturní, moc malý není, že jo, ale to je ten druhý kalíšek a... Můžeš stát, kurňa. Tomhle tom budeme dělat nejdřív teda nějaký to těsto právě na ten sejra, který teda potom samozřejmě budeme dávat nějak na tu pizzu, aby se to pořádně táhlo. No to fakt voní jak sejra, ty. No, logicky, má to být sejra, tak to asi tak vonět. Ne, už to mám zase venku! Proč ty kalíšky dělají tak malý, to je strašný, bože můj. Kámo, tady bude bordel, potom to budu muset asi uklidit. Do tohohle prej mám dát jenom jednu vodu, což mi přijde teda docela málo, ale OK, budu jim věřit. A tentokrát se mi to zase znova podařilo, takže já normálně čumím, čus, mám tam jednu vodu. No a já to jdu dát samozřejmě nějak dohromady zase, hlavně aby mi to furt tady nevysypávalo se, ještě to tak. OK, to těsto nebo nějaký ten sejr mám hotovej a jako vypadá to fakt dost hustě. Bez legrace, já bych normálně klidně řekl, že to je jak nějaká mozzarella nebo nějaký fakt jako sejr, jako fakt to tak vypadá, to je hustý. Tak či tak, sejr samozřejmě odkládáme vedle, protože v tuhletu chvíli ho potřebovat nebudu. Místo toho ještě teďko v tuhletu chvíli jdu udělat tu slaninu, co na tom má být, nebo šunku, nevím, co to má být, asi šunka. Páně, jak to voní? Mě mega zajímá, jestli to bude vonět nějak šunkově nebo něco takovýho. Káš? Jo, fakt tam něco takového cítím, tyjo, to je hustý. Dobre, já to zase vysypem, má takovou jemně narůžovělou barvu. Zase tam prý mám dát jenom jednu vodu, což mi fakt přijde strašně zvláštní, že je opravdu na takovýhle množství jenom jedna voda. Zase se mi to podařilo, kámo, já nevím proč, ale dneska se mi nějak asi neklepou ruce, nebo já nevím, co se mnou dneska děje, úplně pohoda. No a zase to samozřejmě jdu nějak pomalu, ale jistě zamíchat, ať máme teda krásnou šunku hotovou. Hej, teď to mega voní jak šunka, kámo. To je šílený, jak kdybych byl kámo někde v masně, teď to voní. Fakt bez legrace, kdyby mi někdo řekl, že tohleto je nějaká šunka nebo něco takovýho, když to teďko koule, jo, tak já bych mu klidně věřil. Má vypadá to fakt hustě, já jsem rád, že se mi to podařilo takhle dát do takovýhle podoby. Takže paráda, máme další věc za sebou. No a třetí věc, co ještě potřebujeme udělat, tak je samozřejmě kečup udělat. Protože pizza by byla bez kečupového základu fakt jako nechutná. A to myslím smrtelně vážně, protože sorry lidi, ale já totálně nechápu, kdo si sakra dává suchý pici, anebo pizzu s tím, normálně s nějakým smetanovým základem. To mě nechápu to. Do toho kečupu teda budeme muset dát teda koukám dvě vody, takže jo, držte mi palce. Jedna po první pohoda a na po druhý taky pohoda, takže parádička, spokojenej. A v tuto chvíli můžu říct, že už tohleto můžu teďko dát pryč, protože to dneska už používat nebudu. Jdu dát teda dohromady samozřejmě ten kečup a já doufám, že ten kečup bude daleko lepší než tehdy v tom burgeru, kámo, protože v tom burgeru to bylo nechutný. Kámo, to zas voní totálně fakt jak kečup, to je strašný, jak to bude... jako dokážou udělat takhle z toho prášku. Poslední dva pitlíčky, co mi tady teda zbývají, tak jsou teda nějaký ty kuličky na tu pizzu, což já trošku nechápu, jako kdyby sakra dával nějaký kuličky na pizzu, jak kdybych tam dával hrášek, nebo já nevím. A druhý je teda ta sodovka, takže to uděláme taky během chvilky. Teďko si ale samozřejmě musíme vzít k sobě krásně naše těsta na pizzu a budeme teda na to muset dát samozřejmě náš krásný kečup. Takže hezky to tady takhle teda dáme na to a musíme to takhle krásně dát jako totálně do všech stran, jo. Teď ten kečupovej základ ten tam musí být úplně totálně všude, jenom ne na okrajích. Druhý těsto, ano, pohodička, dáme to tam úplně všude a myslím si, že mi to tady krásně jako vyjde na to, že možná mi ani nic nezbyde, no těžko říct. Ale dobrý, ideál, mám to tam krásně teďko daný. Teďko na to teda samozřejmě musíme dát nějaký ten sejra a nějakou tu šunku, jo, prostě aby to bylo na tom. Začneme spíš asi teda tou šunkou a koukám, že tu šunku teda bychom měli nějak rozprostřít tady taky do nějakého jednoho toho oválu, že se pokusím to tady teda nějak teda jako uhmátnout, teda nějak to tady rozjet, protože kámo, to je žužu takový úplně. Dobrý, ale nějak to tady mám teda udělaný, takže já to nějak teda tady hezky samozřejmě rozřežu. To vůbec nejde, kámo, kámo, vůbec to nejde, takže nějaký pidi kousky to nějak dám snad, no. To aby se neřeklo, prostě fakt nějaký pidi kousičky to budou, ale jako vypadá to fakt divně. Ale mám to nějak rozstříděný, takže pohoda. A pak tady máme teda samozřejmě ten sejra ještě. No a prej z toho sejra bych
to měl jako normálně nějak jakoby uždibovat, jo, a vždycky dát to jako na to, jo, takže wait for it, počkej, já teda nejdřív teda samozřejmě teda sem naházím teda nějak tu šunku, aby tam teda jako nějak vůbec jako byla, dám to nějak do hvězdičky, aby se neřeklo, to samý na tý druhý pice, nějak to tam jako rozházím, přece jenom nemusí to být úplně totálně všude, no a teď ten sýr a už jim nějaký žbetky takhle, hele, já to tam teda takhle naházím, ten sýr bych tam chtěl dát asi co nejvíc, aby to fakt bylo co nejvíc sýrový a vlastně ten sýr se totálně táhnul, co si myslím, že by bylo úplně totálně nejlepší. Já mám, hele, jedna pizza by měj spíš asi jako cca byla, teďko udělám samozřejmě ještě nějak to já tu druhou, ale já to tam teda musím jako, dej to tam. Kam ten sýr je úplně všude, ale vůbec mi to nevadí, protože je to paráda. Ale já nevím, já teda ještě toho sýra mám teda docela jako habaděj, jo, ale já ho tam asi dám komplet všechen, prostě, hej, mě to nevadí, když toho sýra tam bude tolik, že jo. A nebo jsem taky mohl udělat přímo jenom sýrovou pizzu, což možná by mohla být ještě větší sranda, no, nevadí. Ale mám to tam nějak teda nandaný, jo, protože teda jako teda toho sýra tam mám extrémně moc a už jsem mu tam teď nedával. No a teď tady máme teda samozřejmě ještě nějaký ty podivný kuličky. Já vám je lidi teďko v rychlosti ukážu, abyste je viděli. Já jako totálně nechápu, kdo by tady nějaký takovýhle jako kuličky dával sakra na pizzu, já to totálně nechápu, mi to spíš přijde jako hrášek, nebo nevím, co je to, to žlutý. Ale aby se neřeklo, tak jako dáme teda trošičku na tu jednu pizzu a no uvidíme, jak to dopadne. Hele, pojďme to tam teda nějak takhle jako naházet, aby se neřeklo. Mně přijde, jak kdyby to náhodou nebyl náhodou ananas třeba, kámo, ale co myslíte lidi, patří ananas na pizzu nebo ne? Napište do komentářů, díky. Dobrý, ale nějak jsem ty kuličky tam teda jako naházel, možná, že to možná jako je dělaný jako kukuřice, než ananas. To by dávalo logiku, kukuřici a hrášek, ale jak by si to dával na pizzu, to fakt nevím. No a já mám pizzu hotový a teďko už to jenom hodím do mikrovlnky, nevím teda na jak dlouho, já to ještě budu muset přijít. Ani tady nepíšou jak dlouho, tak počkej, tak já to budu muset až na to přijít, budu si muset vyhledat nějaký překladač. No a pak ještě samozřejmě ve finále uděláme nějaký to pití, takže jo, jdu se na to vrhnout. Ok lidi, tak první věc, co se mi nepovedla. Víte, jak jsme tam měli ty hranolky? No, tak... jsou tak trošku spálený. Jako pizzu jsem tam teda ještě nedával, tu tam dám samozřejmě za chvilku, ale kámo, ty hranolky, ukáž to schválně, vytáhnem to nejdřív ven, jak kámen. No, no, fakt to tam jak kámen, to je úplně tvrdý. Dobrý no, tak jako na to, že jsem si tam teda přečetl, že to tam má být teda na 30 sekund, tak jsem to tam dal na 30 sekund, no a... vidíte, jak to dopadlo? Hrozný, kámo. Ale nic, tak či tak já ochutnám, když tak třeba aspoň ten kousek z toho. Tak ne no, ono to ani nejde kámo od toho odendat, ono to je fakt tak tvrdý, to je strašný. Takže, hranolky bychom měli za sebou, no a já tam jdu dát tu pizzu. Dobrý kámo, pizzu mám úplně totálně na pohodu, ale teda řeknu vám, bylo to jen tak tak. Dal jsem to tam na 30 sekund, přičemž oni mi tady píšou, že to mám dát až na 50, což je šílený. No a vidíte sami, pizza se mi tak nějak jako sama udělala, když no, možná by to ještě trošku jako chtělo. Ale riskovat to nebudu, přece jenom nechci, aby to dopadlo jako krásný hranolky, že jo. Takže já jsem se svojí pizzou krásně spokojený, no a pojďme na ochutnávku. Schválně, já budu lidi ochutnávat hlavně tuhle tu pizzu, tady z té jedné té strany. Kámo, ale zase jako zvláštně to voní, ti řeknu. Hele, nic lidi, doufám, že něco krásného u tohohle jíte, jako většinou, že jo, taková ta normálka. No a jdem ochutnat moji krásnou pizzu, šunkovou, kde teda máme krásně i tu šunku a sejra, no, hele, jsem zvědavej, jak bude táhle sejra. Pomalu, ale jistě si to teda samozřejmě dáme na nějaký ty kousky pizzový. A ukaž, kámo, táhle sejra, ukaž to, počkej, já ho vezmu a... moc teda táhlej nebyl teda no. No nevadí, mám tady takovýhle krásný trojuhelníček pizzy, tak uvidíme, jaký to bude. Tohle to chutná fakt jak pizza? To je hustý? To je dobrý? Fakt hustý? No a fakt jak reálná pizza to chutná. Na začátku jsem se toho celkem bál, jak jsem cítil takovou tu prvotní chuť, ale pak se tam najednou jak kdyby uvolnila právě přesná chuť pizzy, kámo. Fakt bych reálně nečekal, že to bude úplně totálně přesně chutnat jako normální pizza, jako fakt reálně čumem. No jo lidi, ale teď jdu ještě vytvořit tu melounovou sodovku a já se začínám trošku bát, jak to kámo dopadne. Na začátek si prý mám do tohohle kalíšku teda nalejt nějakou vodu. Jako do nějak, já nevím kolik přesně bych toho tam teda měl dát, ale oni, to je možná moc. Nikdo nic neviděl. Takže teďko by to mělo být celá ideální, no a tam teda samozřejmě hodím teda ten prášek a uvidíme, jaká bude sodovka z prášku. Teoreticky mělo by to být jako úplně v pohodě, protože přece jenom všichni pijeme postmixy v Mekáči nebo kdekoliv jinde, že jo. No nic, já to tam teda samozřejmě dám, ale teda kámo, už to začíná být zelený kámo, takže tohle bude hodně zajímavý. Těho, to je totálně...
voní melounově, no přece jenom ještě má to být melounová surovka, tak ještě aby to melounově nevonilo, že jo. Mám to samozřejmě zase prej zamíchat, a já to teda zamíchám teda spíš když už, tak teda tou druhou stranou tohodle. Kámo, to je průzračně zelený, kámo, jak by to bylo radioaktivní, to je strašný. No, jako ne, že ne, ale jdu za to teda mrknout, jdu to schválně ochutnat, držte mi palce, tak schválně. Hrozně kyselý, ale řekl bych, že to bude daleko lepší než to, co bylo minule. Rozhodně je to daleko lepší než to, co byla tehdy ta kola, jo, ale extrémně kyselý to je, jak je to jakoby ta sodovka. Ne, to není pro mě. Tady si musím spravit fakt chuť normální vodou. OK, a tohleto je asi evidentně úplně totálně všechno z tohohle videjka, protože lidi, udělali jsme si krásnou malinkatou pizzu. Udělali jsme si k tomu hezky surovku na zapití, který fakt jako pít nebudu. No a o těch hranolkách, kámo, já či ani nemluvím, protože... Chápete. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like a lidi, jestli chcete v budoucnu další zase takovýhle vaření, napište mi do komentářů, co by vás třeba zajímalo a zkusím něco vymyslet. Zatím se mějte a zatím čus.